krásně tady zasněžují. Ale dívejte to parkoviště, jo, to je prostě plný. Takže je vidět, že o to tady zájem vlastně i v zimě. A tak, takhle vypadá vlastně hotel. Takže to oběhneme a uvidíme. Takže tady to vlastně letos tak nějak začalo. Tady jsem sám natáčel první video pump track bez kola. Takže vlastně vidíte teď konec roku 2022. Zasněžují, halda sněhu všude. Všechno vypadá úplně jinak jak v létě, jo, ani nenajdete vlastně tady ty traily. Takže je to taková paráda. Tím jsme se vlastně dostali opět na místo činu a tak vám to tady tak ukážem, protože to nové město máme prostě rádi a máme pro vás na příští rok výraznou změnu, pořídili jsme si druhou kameru. Takže ani na Ježíška jsme nečekali. Jo, přesně tak, takže asi nějakým způsobem doufám, že se to promítne do našich videí, že budou trošku dynamičtější, než byly letos, takže máte se na co těšit. Je docela kosa, je tady jako 6 pod nulou. Tady jsme došli k nějakému místnímu poutnímu místu památníku. Je fakt, že sem jezdíme celý roky. Ale co to tady vlastně je, to ani nevíme. Takže takhle to vypadá v zimě. Jinak tady taková ukázka. Důvěřuji, ale prověřuji. Takže i lavička je na řetězu. Ale kde vede trail to vykozel, protože... Oli, vypadá, že je teplo. Trail povede někde tady, ten ještě najdem. Tak valíme pořád nějak do kopce. Je to tady jak na horách, nádherně zasněží, no. Žádný lidi, i když stop jako docela dost. Vypadá to tady hezky. O, fakt hory. Krásně zasněžený stromky. Tamhle je šipka někde na trail. Tak se k tomu podíváme. Jako jezdíme sem docela dost, ale je fakt, že jak je to pod sněhem, tak vlastně vůbec nevím, kde jsme v tuhle chvíli. Oli tam točí. Teď mluví na hlas. Když točíme na jednu kameru, tak na hlas nemluví. Aha. Tak jsem chtěla natočit právě srnčí stopy, čerství. Když už jste neviděli ty srnky, ale koukám, že jeden srnec, jménem Jaromír, mi to tady rozryl. Aha, aha. Takže vidíte akorát, víte co. Ale jinak je to tady krásný. Klid, ticho. Ale přestože sem jezdíme, tak kde je ten trail úplně přesně, to fakt nejsme schopni identifikovat, takže necháme to na příště. Tak tady, jak my říkáme, to náměstíčko, tady máte takovýhle různý tělocvičný dobytek, kterýmu my se teda vyhejbáme jako čert kříži. Je tady altán. Opravdu, když napadne sníh, tak je to tady úplně k nepoznání. To je jako překvapivý, protože jako prostě v létě to vypadá úplně jinak a my jako máme takový pocit, že vlastně ani nevíme, kde jsme, takže se potom vrátíme zase zpátky tou samou cestou. Ale krmí tady někdo ptáčky, což je docela takový záslužný. Tady máte nějaký povídání. Všechno je u buku. Vlastně i u nás, jako když se podíváte na nějaké naše předchozí videa tam z Moravskotřebovského trailu nebo single tracku, single trailu, tak tam je vlastně taky u buku. Altán vypadá hezky. Máte tady
nějaký rozcestníky, kousek do té arény dolů, Vlachovice, Tři studně. Tady naprosto nezbytná část všeho, protože aby všichni viděli, že to sponzorovala Evropská unie. Takže jsme učinili povinnosti za dost. Tady máte nějaký běžecký trasy, dá se tam chodit, na kole jsme tam nikdy nebyli. Tady obrázek u Buku. Těch obrázků je tady víc, jo, takže když tady budete se svýma nějakýma malejma dětskama, tak je můžete zabavit tím, že můžou hledat. No a tady zase vidíte prostě tu startovací bránu do toho červeného trailu, který jsme letos nestihli. Ale příští rok. Takže ho máme nachystaný na příští rok pro Oli, to je taková challenge. Takže pak tam vyrazíme a video vám z toho ukážeme. Tak. Vidíte, že se v Novém Městě s tím nemazlej. Tady prostě používají těžkou techniku. Je to docela velký, no. Šup k tomu, ať to všichni vidějí. Jak je to veliké. Tak já nechci zrovna si jedu dát na jedinec. Na to, jak je to veliké. Docela velký, co? Na to, že to je. Takže s tímhle tady asi prohrnujou cesty. Pak to takhle krásně vypadá. Tak jsme po procházce zase dole. Zima jako v Psinci, vypadá to, že opravdu bude pořádně mrznout. Oli už je taky zmrzlá jak drost. Sněhová děla valí, chystají to tady na sezónu. Ale takže jenom dojdeme k tomu pump tracku. Takže tady asi možná dnešní procházku ukončíme. Je to všechno pod sněhem. A tak tady to prostě takhle v dubnu začínalo. Vydrželi jsme s tím do konce roku, vydržíme asi ještě i dál. Takže bude hlavně záležet na nějaký divácký přízni. Takže sice to samozřejmě děláme sami pro sebe, ale zase bych kecal, že mně je úplně jedno, jestli se na to někdo dívá nebo nedívá. To mě zase taky úplně jedno není, takže začíná se zvedat docela vítr. Takže bude asi i pěkný samec.